Zborovská pole. Zastávka na znamení. Průmyslová. Zastávka technická. Zastávka na znamení. Technická. Příští zastávka nákupní zóna. Nákupní zóna. Příští zastávka Zborovská.
Dopravní podnik. Evropská. Evropská. Příští zastávka Heršpická třída. Školky.
Zastávka Brněnská. Brněnská. Zastávka z Kuherského. Z Kuherského. Palmová. Palmová. Příští zastávka Studentská. Studentská. Příští zastávka Náměstí Osvobození. Náměstí Osvobození.
zastávka Marie Sklodovské. Přepravní kontrola. Vážení cestující, přepravte se prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Sklodovské. Příští zastávka Spolková. Spolková. Zastávka Jana Bechera. Jana Bechera. Rosenauerova. Rosenauerova. Příští zastávka Poliklinika.